Ahoj, vítám vás u dalšího videa z geometrických a aritmetických posloupností a dneska se podíváme na jejich vlastnosti v závislosti na tom, jaké mají diference nebo kvocienty. Začneme u těch aritmetických posloupností a když se podíváme na její zápis pro vlastně vzorec pro nth člen, tak tady tenhle ten člen, ten tam nic moc jako neudělá, protože my víme, že to nko to vlastně roste do kladných hodnot. No a naopak to, co o vlastnostech aritmetických posloupností rozhoduje velmi, je hodnota té diference. Pokud je diference kladná, tak to znamená, že hodnoty té aritmetické posloupnosti rostou. Tím pádem, pokud je diference kladná, tak posloupnost je rostoucí a také víme, že je zdola omezená. Jo, pokud by ta posloupnost byla nekonečná, tak víme, že ty členy budou růst do nekonečna a zhora omezená tím pádem nebude. Naopak, pokud ta posloupnost má zápornou diferenci, tak to znamená, že hodnoty těch členů stále klesají, tím pádem posloupnost je klesající. Taky víme, že je určitě zhora omezená, protože ty členy prostě jenom klesají. A když ta posloupnost má nekonečně mnoho členů, tak taky víme, že ta posloupnost není zdola omezená, protože vždycky ten člen může být ještě nižší a ještě nižší. No a pokud má diference nulovou hodnotu, tak se jedná o posloupnost konstantní. No a tam víme, že posloupnost ani neroste, ani neklesá a dá se o ní říct, že je omezená. To tedy znamená, že je omezená zhora i zdola. Pokud umíte dobře funkce, tak ty vám tady taky můžou trochu pomoci. Protože, jak už jsme si říkali, tak aritmetické posloupnosti se dost podobají lineárním funkcím, které mají zápis y rovná se kx plus q. Toto je proměna u funkce, toto je, dá se říct, proměna u těch posloupností. No a vlastně podobnou roli jako směrnice u lineárních funkcí, tak hraje diference u posloupností. U lineárních funkcí taky víme, že pokud je směrnice kladná, tak ta funkce roste, pokud je záporná, tak ta funkce klesá. Víc toho u aritmetických posloupností vymyslet nejde a můžeme se tedy přesunout k posloupnostem geometrickým. Graficky se mi to tady už nevlézá, takže zápis geometrické posloupnosti nth členem já si napíšu zde. Víme, že ten vypadá jako an rovná se a1 krát kvocient na n minus 1. Příkladem takové posloupnosti by mohl být třeba zápis 3 krát 2 na n minus 1. V takovém případě tady mám trojku a já ji dále a dále násobím dvojkou. Takže zdvojnásobuju hodnotu předešlého členu. To znamená, že hodnoty těch členů neustále rostou, no a z hlediska vlastností to znamená, že ta posloupnost je při této konstelaci rostoucí a protože stále roste a do záporných enek tady nemůžeme jít, tak ta posloupnost je také zdola omezená. Abych to nemusel furt přepisovat celými slovy, tak tady budu psát pouze R jako rostoucí a zdola omezená ZO. Když přejdeme na tuhletu situaci, kdy první člen je záporný a kvocient je kladný, tak tomu by třeba mohla odpovídat posloupnost an rovná se minus 1 krát 2 na n minus 1. Stále tady máme tu situaci, kdy násobíme kladným kvocientem. To znamená, že v absolutní hodnotě se hodnota těch členů zvětšuje. Ale každý ten člen má záporné znaménko. To znamená, že se víceméně jedná o zrcadlový obraz tady této situace, podle osy n. Takže ty členy tady neustále klesají a zároveň ta posloupnost je zhora omezená. Takže klesající a zhora omezená. Lze si zde také všimnout určité podobnosti s exponenciálními funkcemi. Já bych tyhle ty body mohl proložit třeba takovouhle exponenciální křivkou a vlastně v principu takováhle křivka by odpovídala třeba funkci
y rovná se 2 na x. Jo, a ta podobnost je v tom, že tady máme kladné znaménko, tím pádem všechny členy jsou kladné a základ, který odpovídá de facto kvocientu, je větší jak 1. Naopak u téhleté posloupnosti tady bych mohl vidět třeba podobnost s funkcí y rovná se minus 2 na x. To znamená, že všechny členy, které by díky tomuto výrazu byly kladné, jsou díky tomuto minus záporné. No a tím pádem máme jakoby zrcadlový obraz podél vodorovné osy. Vyčerpali jsme tedy všechny možnosti posloupností, kdy kvocient je větší jak 1 a můžeme jít dál. Zde se dostáváme k situaci, kdy první člen je kladný, ale kvocient se nachází v intervalu mezi 0 a 1, což by mohl být třeba případ posloupnosti AN rovná se 3 krát 1 polovina na N minus 1. V takové situaci vím, že tady tento výraz bude vždycky kladný. Ta trojka je sama o sobě kladná, takže mám jistotu, že všechny členy té posloupnosti budou kladné. Já tady ale tu trojku neustále násobím dalšími a dalšími polovinami, to znamená, že já vždycky oproti tomu předešlému členu dostanu další člen poloviční. To znamená, že ta posloupnost klesá, zároveň ale také díky tomu, že stále ty členy jsou poloviční a poloviční, tak to také znamená, že já se nikdy s těmi členy nedostanu pod nulu. No a protože zhora ty členy jsou omezeny de facto prvním členem, tak se dostáváme k tomu, že ta posloupnost je klesající a také omezená, protože je omezená zhora i zdola. Tím pádem tady můžeme napsat klesající a omezená. Podobnou variantou, a to jsem tady ještě trochu zvrtal, podobnou variantou je tato situace, kdy první člen je záporný a kvocient se nachází v intervalu mezi 0 a 1. Taková situace by mohla odpovídat posloupnosti minus 5 krát 2 třetiny na n minus 1. Tady vidíme zase ten kvocient tím, že je kladný, tak tenhle ten výraz bude vždycky kladný. Ale díky této minus 5 víme, že všechny členy budou záporné. No a vlastně my začínáme od prvního člene a ten násobíme číslem mezi 0 a 1. To znamená, že ve výsledku členy té posloupnosti rostou, ale protože oni jsou stále vlastně jakoby násobeny 2 třetinama, tak nikdy nedosáhnou nuly. To znamená, že ta posloupnost je zhora i zdola omezená. Tím pádem já můžu prohlásit, že ta posloupnost je rostoucí a celkově omezená. No a teďka se dostáváme k situaci, kdy kvocient už je záporný a teďka nám vlastně úplně nezáleží na tom, jaký bude ten první člen. Hlavně, aby byl nenulový. Taková posloupnost by mohla třeba vypadat AN rovná se 3 krát minus 1 třetina na N minus 1. Důležité je, že my se teďka už dostáváme pryč od té možnosti srovnat si tuto situaci s exponenciální funkcí. Protože exponenciální funkce má vlastně v definici zadáno, že ten základ musí být kladný. No a tady základ máme záporný, což u posloupností nevadí, protože tady máme jednotlivé hodnoty. Když začneme tím prvním členem, tak on sice kladný je, jo, teďka nehleďme na to, že tyhle ty body úplně neodpovídají této posloupnosti, ale ten první člen sice kladný je, ale já ho vynásobím záporným číslem a zároveň i číslem, které je mezi minus jedničkou a nulou. To znamená, že v absolutní hodnotě já ho jakoby vydělím třema, zmenším ho a k tomu mu zmenším znaménko. Tím pádem se dostaneme někam sem. Pak, když toto záporné číslo opět vynásobím minus jednou třetinou, tak ono je v absolutní hodnotě zase menší, ale tím násobením minusem já ho dostanu zase nad osu n. A takto ty hodnoty
vlastně pendlují okolo osy R a zároveň se jí přibližují. O takové posloupnosti nemůžeme říct, že by rostla nebo klesala, protože každý další člen změní znaménko. Takže oproti tomuto členu tento člen klesl na hodnotě a naopak oproti tomuto členu ten další zase vzrostl. O této posloupnosti ve výsledku můžeme říct pouze to, že je omezená, protože je omezená jak zhora, tak zdola. Takže pouze omezená. A jenom takový postřeh na závěr tohoto příkladu. Ti zvědavější z vás si mohli všimnout, že vlastně ty body se na exponenciálách nacházejí. Jo? Ty exponenciály jsou vlastně zrcadlově si podobné podle osy N, akorát já vlastně přeskakuji mezi nimi s každým dalším členem. No a něco podobného máme na závěr, kdy zase nezáleží nám na tom, jaký je první člen, protože stejně jako zde, ten první člen rozhodoval pouze o tom, kde startujeme s těmi členy té posloupnosti. No a tady už ten kvocient už je od minus nekonečna do minus jedné. Tím pádem by to mohla třeba popsat posloupnost a n se rovná, čím to začínáme, kladným číslem. Takže jedna polovina krát minus 3 na n minus 1. V takové situaci každý další člen jednak změní znaménko a v absolutní hodnotě se ten člen zvětší, protože násobím minus 3. To znamená, že kdybych vzal tento člen, tak ten další bude trojnásobný a ještě se záporným znaménkem k tomu. Ten další člen zase změní znaménko, takže půjde zpátky do kladných hodnot, ale bude v absolutní hodnotě třikrát větší. Takže ty členy od sebe odskakují a to vlastně čím dál více od osy N. Tím pádem já stále nemůžu prohlásit, že by ta posloupnost rostla nebo klesala ze stejného důvodu, jako jsem to nemohl říct u té předcházející situace, kdy ten kvocient byl mezi minus jedničkou a nulou. Já tady ale ani nemůžu říct, že ta funkce je omezená, protože hodnoty těch členů s postupujícím nkem jsou čím dál tím více vzdálené od osy n. Jo, takže tady u této posloupnosti já nemůžu použít vlastně žádnou vlastnost, ani rostoucí, klesající a už vůbec ne žádná omezenost. I zde si můžeme všimnout, že ty body leží na exponenciálách, které jsou svým zrcadlovým obrazem a mezi těmi jednotlivými členy přeskakujeme mezi těmito exponenciálami. Vlastnosti aritmetických a geometrických posloupností jsme si celkem důkladně probrali a taky víme, jaký vliv na tyhle ty vlastnosti mají diference a kvocienty. Děkuji vám za pozornost a budu se těšit na slyšenou u dalších videí onlineschool.cz. Díky za shlédnutí videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ příklady na posloupnosti procvičit ještě více, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. V ní si velmi dobře procvičíš různé převody mezi zadáními posloupností, úlohy na aritmetickou a geometrickou posloupnost a taky limity posloupností. Měj se!